remíza 0-0. Jirko, první bod na kopaně. Tak, mám trošku rozporuplné pocity. První bod na kopaně, to je pravda, ten nám, nebo aspoň mě určitě udělá radost, ale zase na druhou stranu je potřeba si přiznat, že Benešov byl soupeřem, o kterém jsme toho určitě věděli víc než on o nás. Myslím si, že jsme měli na ně dobře připravenou taktiku a bod z mýho pohledu je málo, protože za prvé jsme měli v první polovině převahu, územní i herní, a v druhém poločase jsme měli poměrně dost velkou šanci, kterou jsme měli proměnit. Takže na jednu stranu plus máme bod, na druhou stranu minus, měli jsme mít 3. Každopádně jednoznačně pravděpodobně nejlepší výkon kopaniny zatím na podzim. To je pravda, ale o výkonech se můžeme bavit, až budeme mít 25 bodů. V současné době musíme řešit především ty body a těch máme teďka 5. A kdybychom jich měli 7, tak by to bylo samozřejmě veselější. Zase na druhou stranu máme 5 utkání a pokud budeme podávat takovýhle výkony, tak věřím tomu, že nezůstane osmacený. Hráli jsme v závěru i o jednoho hráče navíc. Co chybělo tomu, aby jsme tenhle tu přesilu dokázali využít golově? Tak já si myslím, že trošičku chyběly síly a především soupeř udělal logickou věc, kterou by udělal každý trenér, to znamená, jeho tým se zatáhl, zahustili prostor před pokutovým územím a my jsme právě neměli ty síly tenhle ten obranný blok překonat a soupeř nás zlobil z nebezpečných breaků a tuším 5 minut před koncem tam měl soupeř šanci, kdy dokonce mohl strhnout vedení na svoji stranu, ale to se nastalo a nakonec to skončilo remízou. Ale dvě obrovské šance, Strandl v první půli a Leclerc ve druhé půli, tam to měl být gol. Tak Pierre mohl vrátit kopanině tu chybu, kterou udělal proti Admiře, kdy neuhlídal Osickýho, tady mohl proměnit a mohli jsme se radovat z těch 3 bodů. Zase na druhou stranu hrál na křídle, což asi není úplně jeho typický post a odehrál dobrý utkání, takže já ho zase z jedné strany hodnotím kladně, tuhle šanci mohl nás posunout dál. V první půli po krásné kombinaci zakončoval Bohuslav Strandl. Tam ta situace samozřejmě mohla skončit brankou a myslím si, že jsme tam měli i další, ale nemá cenu vypichovat jednotlivý akce. Prostě důležitý je ten výsledek 0-0 a od toho se musíme odpíchnout.